Dobrý den, zdravím všechny, jmenuji se Petr Macek. Ahoj, jmenuji se Kristýna Frejová, jsem spisovatelka. Ahoj, já jsem Petr Kopl, jsem komiksový kreslíř a ilustrátor. Jak napsat dobrou knihu, příběh nebo článek je hrozně složitá otázka. Myslím, že základem je, aby to toho autora bavilo. Podle mě nejdůležitější je vědět, co tomu čtenáři chci předat. Pokud chcete být ve své práci úspěšní, musíte dělat to, co vás baví. V prvním řadě, že to bude bavit vás a potom, že to bude bavit i vaše čtenáře. Když toho člověka vytáhnete až z úplně toho dna na ten vrchol, tak o to silněji to bude cítit. Jsem novinář, spisovatel a scenárista. Baví mě nejvíc psaní komiksových scénářů, historických detektivek a co by novinář, hodně píšu biografie známých osobností. Třeba Karla Gotta, Jiřiny Bohdalový, Ivy Jandurový a další. Ahoj, jmenuji se Kristýna Frejová, jsem spisovatelka. Zatím mi vyšly 3 knížky a vlastně studovala jsem na Literární akademii Josefa Škvoreckého, takže se dá říct, že jsem tvůrčí psaní vystudovala, ale to hlavní jsem se naučila tak říkajíc sama. Taky jsem ještě absolvoval kulturologii na Filozofické fakultě, ale to byla spíš taková epizoda. Ahoj, já jsem Petr Kopl, jsem komiksový kreslíř a ilustrátor. Chtěl jsem to být od mládí, chtěl jsem to být od úplného dětství. A už někdy v 5 letech jsem se rozhodl, že budu kreslit komiksy. To bylo v době, kdy taková profese vůbec neexistovala. Asi jsem měl větší naději tenkrát, že bych mohl být třeba astronautem. Jen tak pro představu, abyste věděli, tak jsem třeba napsal jeden z nových případů Sherlocka Holmesa, kde jsem Sherlocka Holmesa přivedl do Prahy a předhodil jsem ho případu vraždy prostitutky na židovském hřbitově. Má to takový trošku netradiční rozuzlení, tak doufám, že čtenáři z toho nejsou moc překvapení nebo naštvaní. Jedna z mých detektivek o Sherlocku Holmesovi vznikla i jako audiokniha, kde pro zajímavost třeba si malou roli zahrála i Jiřina Bohdalová, královnu Viktory. Co se týče těch životopisů, tak jeden z těch posledních je knížka o Karlu Gottovi. On to není ani tak životopis, je to spíš takový soubor rozhovorů s 35 jeho kolegy, přáteli, o tom, jaký byl Karel Gott, proto se ta knížka jmenuje Takový byl Karel Gott. No a moje srdcovka, moje opravdu srdeční záležitost jsou komiksy. Já jsem vždycky měl rád komiksy už jako dítě. Vždycky mě hrozně mrzelo, že v Česku nemáme svého původního komiksového superhrdinu, tak jsem se spojil s výtvarníkem Petrem Koplem a vytvořili jsme českého superhrdinu Zázraka, dechberoucího Zázraka. Což je chlápek, který ovládá magii, protože v čem je Praha specifická a Česká republika specifická po celém světě. Ovládá magii a bojuje s postavama z české mytologie, jako je Bílá paní, Golem, Faust, Vodníci a tak dále a tak dále. Takže budu rád, pokud vás něco z toho, co jsem napsal, bude zajímat. První knihu, kterou jsem napsala a která mi vyšla vlastně před 3 roky, je tady Galilejec. Už se vlastně vyprodal, myslím, že je to tak rok a půl. Druhá kniha, kterou jsem napsala, je tady Nesmrtelný hrabě. Navazuje na tu předcházející. Dá se říct, že jsem vlastně napsala trilogii, velmi volnou trilogii. Ty třetí je Lucifer a Markétka vyšla v září minulého roku. Úplně první knížka, která mi vyšla, byl Sherlock Holmes, pes baskervilský. A tenkrát jsem na tu redakci zahrál takového jako betla, protože oni nevěděli, že je to seriál. Ale tvářilo se to jako samostatná knížka, což i ty jednotlivé díly toho seriálu Victoria Regina jsou. Každý ten díl téměř vyšel v jiném nakladatelství a teprve až na to ti fanoušci přišli, tak to začali skládat dohromady a začali to sbírat. A měl ten seriál takový úspěch, že vyšel i v Anglii, takže za to jsem fakt asi rád. No.
Čeho si nejvíc vážím, co se mi povedlo, si myslím, že je právě komiksový náčrtník, kde se zaobírám právě tím stavbou toho příběhu a vůbec tvorbě komiksu jako takovým, což je u nás je to vlastně první komiksová učebnice. A jinak mám moc rád svou Victorii Reginu, kde zpracovávám Sherlocka Holmesa a Cestu kolem světa za 80 dní. A asi nejvíc miluju tu tvorbu pro děti, no, tu Morgavsu a Morganku, která teď teda hodně letí a děti mají hodně rádi. A tam si myslím, že je to právě proto, že dávám do těch příběhů něco navíc. Dávám tomu čtenáři něco, nad čím se může zamyslet. Jak napsat dobrou knihu, příběh nebo článek je hrozně složitá otázka, protože to, že to je dobrý, vám musí říct někdo třetí, to o sobě nemůžete říct vy sám. Samozřejmě, že jsou nějaká podítka, v případě třeba toho článku, protože pracuji i jako novinář v jednom deníku, tak s tím mám veliké zkušenosti. Ten článek musí mít určitou dynamiku, aby se čtenáři dobře četl. Na začátku toho článku musí být taková vlastně upoutávka, něco, co toho čtenáře naláká, aby se pustil do zbytku toho článku. V novinářské terminologii se tomu říká perex, a když si otevřete noviny, tak je to těch 2 až 3 vytučněné věty přímo na začátku. A teprve potom vlastně začíná ten vlastní obsah článku, kde už můžete trošku uvést kontext, rozvést podrobnosti. Vždycky, pokud se ten článek týká nějaký osobnosti, tak je, bych řekl, dokonce podstatný s tou osobností hovořit a do toho článku zakomponovat to, čemu se říká přímá řeč. To znamená reálná odpověď třeba toho člověka na nějakou otázku, která vás zajímá. Protože pakliže převážně v tom zpravodajském článku ta přímá řeč toho člověka chybí, tak ten článek postrádá důvěryhodnost. Ta přímá řeč reálná tomu článku dodává důvěryhodnost. Jak napsat dobrý článek anebo příběh? V první řadě musí být námět. Námět, po kterém prostě víte, cítíte to v srdci. Máte takový mrazení nebo mravenčení a víte, že to v první řadě, že to bude bavit vás a potom, že to bude bavit i vaše čtenáře. Takže hlavně, že musíte mít tu potřebu ten příběh sdělit a musíte u něj hlavně vydržet. A to rozmyslet si ho, to samozřejmě důležité je, ale někdy to třeba ani nejde, máte nějakou představu a ta se nakonec třeba může úplně změnit. Podle mě nejdůležitější je vědět, co tomu čtenáři chci předat. A co se příběhu týče, tak vím, že čím víc zapůsobím na čtenářovi emoce, tím lépe je ten příběh hodnocen, tím lépe je brán. A já vím, že tomu čtenáři můžu předat jakoukoliv emoci. Negativní, pozitivní, je to jedno. Jo? A čím silnější je, tím je to lepší. Jediný, na co si musím dát pozor, je, aby mi dobře rozuměl. Aby moje příběhy neměly různé interpretace. Protože pokud mě čtenář nerozumí, tak ho frustruji. A frustrace je jediná emoce, kterou čtenáři já dát nesmím. Jak napsat dobrý název článku? V novinářské terminologii se tomu říká titulek. A je to v zásadě výkřik, který vás vcucne a který vám řekne, tenhle článek si přečti, přečti si mě okamžitě, teď hned. Titulek toho článku nesmí být dlouhý. Měl by být ze 2, 3, maximálně 4 slov. A měl by vás upoutat. A měl by vystihnout vlastně tu podstatu, o čem ten článek bude, a zároveň vám může položit nějakou otázku, protože vás bude zajímat ta odpověď. Narozeniny Miloše Zemana.
co se stalo poté. Vás bude zajímat, co se stalo poté, a ten článek si rozkliknete. Zatímco, když byste hnedka do toho titulku dali tu odpověď, tak už třeba ten čtenář nemá důvod ten článek začít číst nebo si ho rozkliknout. Jak napsat dobrý název článku nebo příběhu? Musím říct, že s tím názvem je to vlastně úplně stejný jako s tím příběhem samotným. Nejlepší je, když ten název přijde sám. V momentě, kdy ho začnu vymýšlet, tak vím, že je něco špatně a že ho za žádných okolností nevymyslím a že se mi to nepodaří. Takže musím počkat, až to prostě přijde samo. Někdy čekám díl, ale někdy to přijde okamžitě. Vím, že ten soubor musím nějak uložit a najednou mám název. Tam záleží fakt na tom, pro co to píšete. Délka názvu fakt závisí na tom, pro co to píšete. No, v každém případě neměl by být dlouhý, jo? To už potom rovnou můžete napsat ten článek do názvu. Musí v každém případě zaujmout, aby ten čtenář četl dál. Jak napsat dobrý perex a úvod článku? Měly by to být maximálně 2 až 3 věty, krátký, ne nějak dlouhý souvětí. Mělo by v nich být obsaženo podstata toho článku, o čem ten článek bude, ale opět ne uvést úplně všechny odpovědi. Spíš toho čtenáře napoutat tou nejzákladnější informací s tím, že v těle článku teprve se dozví kontext, souvislosti a mnohem víc informací. Jak napsat poutavý a zajímavý úvod? Podle mě to vždycky nakonec vychází už z toho samotného textu, takže člověk by měl nejdřív napsat ten text a teprve potom z ní vlastně vytáhnout ten úvod, tak aby charakterizoval, o čem ten článek je, ale zároveň příliš neprozrazoval. Jak napsat dobrý úvod nebo anotaci ke knize? Je to tak, že je to jako s tím názvem. Jo? Pokud už zaujmete tím názvem toho článku nebo ty knihy, tak toho čtenáře už trochu máte, tak když jdete k tomu perexu nebo k ty anotaci té knihy, tak tam ho musíte doopravdy jako chytit a vzbudit zvědavost. Takže tam se můžete rozepsat, tam můžete dát vlastně takový ten dlouhý název celého toho článku. Jak napsat dobrý příběh? Já si myslím, že každý spisovatel má svoji metodu. Já si myslím, protože hodně píšu samozřejmě o postavách, které už mají nějakou historii, jako je třeba ten Sherlock Holmes nebo teďka ten náš superhrdina Zázrak, tak já třeba hodně spoléhám na to, že ty postavy znám a musím na sebe prásknout, že ne vždycky, když začínám psát příběh, vím úplně přesně, jak skončí. Ony ty postavy totiž v zásadě už v mojí hlavě žijou svým vlastním životem a kolikrát překvapí i mě tím, kam směřujou. Samozřejmě ten příběh musí mít nějaký tempo, nějakou dynamiku, to znamená, nesmí se tlačit na pilu, ten příběh musí gradovat, silnější, vypětější situace se musí střídat třeba s těma popisnejma, s těma odpočinkovejma a dohromady to vám to dává takovou pěknou sinusoidu. Jak napsat dobrý článek a příběh vůbec? Základem je zase námět. Pokud mluvíme o příběhu, kde vystupují samozřejmě postavy, tak je samozřejmě ideální je co nejlépe poznat. Já jsem si z Literární akademie přinesla vlastně od paní Fischerové Daniely, řekněme, takový dotazník pro tu postavu, kde je vlastně jméno, kdo, kým je v tom příběhu, jaké má sny, čeho se bojí, v co věří. A vlastně těch otázek je tam poměrně málo, ale tu postavu to pomůže charakterizovat, protože člověk vlastně ty postavy vlastně vypráví ten příběh. Oni jsou, kdo ten příběh podává. Ten základ.
Takže pokud autor nezná svoje postavy, tak pak najednou v polovině textu může zjistit, že vlastně úplně neví, o čem píše, že jim úplně třeba nerozumí a to je potom problém. Ale zase v průběhu toho psaní, jak už jsem říkala, mění se to. Někdy do toho můžu jít s nějakou představou a ta se nakonec úplně změní, nebo mi někdo něco poradí a já si řeknu, jo, přesně takhle by to vlastně mělo správně být, protože se třeba zase příliš soustředím na nějakou vizi a ta nemusí být úplně v pořádku. U příběhu je důležitá zápletka. Já sama mám nejradši pravidlo od Čechova, kdy vlastně na začátku tam visí ta flinta na té stěně a vlastně nejpozději na konci toho příběhu by se z ní mělo vystřelit. Jo? Takže vlastně, když se tam objeví nějaký motiv, tak by se měl ještě zužitkovat. Měl by se k němu vlastně ten autor znovu vrátit a měl by se využít. Jediný způsob, jak vyprávět příběhy, je popisovat konkrétní postavy a vkládat do toho emoce. A jediný způsob, jak vložit do příběhu je emoce, je vytvořit smysluplný vztahy těch postav. A na základě těch vztahů právě budou vyplouvat ty emoce toho čtenáře. A to je váš úkol. O jaký jde emoce? No tak máme teda ty dvě strany, ty pozitivní a ty negativní. A na ty pozitivní straně máte třeba nějaký ten záchvat smíchu, na ty negativní straně máte tu nenávist. A mezi tím je spousta mezistupňů a může tam být dojetí, může tam být láska, na té druhé straně smutek, pláč. A důležitý je to právě střídat, jo? Aby je to jako fotbalové hřiště, jo? Kde ty nejvyšší emoce máte jako fotbalové branky a pokud ten míč lítá sem a tam, je to jako při fotbale. Jo? Když je ten míč jenom na jedné straně toho hřiště, tak to není dobrý zápas. Jo? I když tam přijdou doopravdy fanoušci fotbalu a kouknou se na takový fotbal, tak to je jako fakt moc nebaví, to je debakl. Nejlepší je právě, když se ty šance střídají a když ten míč lítá sem a tam a v těch fanoušcích se střídá právě to napětí, to zklamání právě s tím štěstím z toho gólu. Jo, můžete oscilovat, jak chcete, z jedné strany na druhou, ale občas musíte prostě dát ten gól, abyste toho čtenáře fakt uspokojili. No a jak jsem řekl, jediná emoce, kterou tam nesmíte dát, je frustrace. Frustrace z toho, že vám čtenář nerozumí. Vždycky se na to musíte podívat jeho okem a musí to být, jak se říká, blbovzdorný. Pokud chcete být ve své práci úspěšní, musíte dělat to, co vás baví. Kdyby mě novinařina nebo psaní knížek nebavilo, v životě bych nemohl mít na tachometru tolik, kolik mám. Tím, že mě ta práce baví, tak naplňuje i můj volný čas. Já vlastně tak, jak píšu v zaměstnání, v redakci, tak potom píšu i odpoledne, večer, když mám náladu doma. A pohání mě to, že to má odezvu. Pohání mě to, že za mnou přijde 12-letý kluk s komiksem, který chce podepsat. Pohání mě to, že za mnou přijde můj kolega z redakce, že syn si přečet komiks a hrozně ho to baví a maluje si tu postavičku doma na kraj novin. Pohání mě to, že když napíšu memoár o Jiřině Bohdalové nebo biografii Jiřiny Bohdalové nebo knížku rozhovoru o Jiřině Bohdalové, takže zrovna tady ta ženská, která je velice jadrná a která se rozhodně neschovává za falešnýma pochvalama, tak mi prostě řekne, že se jí to líbilo a že to je dobrý. Prostě zpětná reakce lidí a pokud možno samozřejmě pozitivní. To mě pohání. Já věřím, že to, co píšu, může lidem pomáhat.
a pokud to pomůže lidem, tak i světu. A já věřím, že se tenhle svět dá změnit, ale musíme na tom neustále pracovat a můj sen je změnit tenhle svět k lepšímu. Můj sen je bez skafandru se proletět vesmírem, navštívit cizí galaxie, projít se po povrchu slunce. Ne, já vím, že to není možný, jo, ale to je přesně, k tomu jsou sny, jo. To, co není možný, o tom sním. To, co je možný, to plánuju. Dobrý, tak ještě. Jo. Ono mi trošku prší na knížky, tak se to snažím nějak zamaskovat. Ahoj, já jsem Petr Kopl, jsem komiksový kreslíř a ilustrátor. A... tak jo, ještě jedno, jo. Pokud bych si ale měla vybrat jednu... Pardon, pro mě je co...